Ahoj, já jsem Vinný a tohle je moje pivní nebíčko. Při té pestrosti, která zatím v těch dílech panovala, to znamená, že téměř žádný pivní styl se tady ještě neopakoval, je možná až trochu s podivem, že jsem si zatím nedopřál úplně běžnou, normální, ničím nevyšperkovanou, ale velmi populární IPA neboli IPU. A tak jsem si řekl, že to dneska napravím. A proto jsem si vybral IPA, který se jmenuje Air Bear. A jedná se o pivo od našich jižních sousedů z Rakouska, konkrétně z pivovaru Blue Age. A já už se nemůžu dočkat, až to pivo ochutnám. Ještě předtím, než se dostanu k samotnému pivečku, tak ale zdržím svoji nedočkavost a řeknu pár slov o tom pivovaru Blue Age, který už od roku 2014, jakožto létající pivovar, téměř výhradně kooperuje s pivovarem, který se jmenuje Gusswerk a sídlí v Hofu u Salzburgu. Jejich výstavu vlastně tvoří spousta různých velmi zajímavých a pivních stylů, ale možná není bez zajímavosti upozornit na jejich jakoby limitované edice, které jsou designově podle mě velmi povedený. Vždycky to pivo jako většinou je nějaký barrel aged, a vždycky je takhle krásně jako zabalený v nějakým jako papírovém obalu. Myslím si, že to působí velmi vkusně. Za vizuální stránkou všech těch piv a obecně pivovaru vlastně stojí umělec a člověk, který si říká Murzy, je to člen pivovaru a kromě těch etiket tvoří ještě různý jakoby merče, který jsou relativně neotřelí, jsou to například břidlicový podtácky pod pivo s veritým vlastně logem toho pivovaru a tak dál. Pivovar je rozhodně silně zaměřený na ekologickou a environmentální stránku výroby a obchodu. Uveďme například, že 1% jejich tržeb jde vždycky na nějaké environmentální projekty, 100% jejich spotřebované elektřiny je z vodních elektráren nebo fotovoltaiky, používají repasované IT technologie pro své i firemní účely a nebo, a to je už podle mě jako velmi kuriózní, i jakoby znovu a znovu používají jakoby kartonové obaly, které ještě přelepují vždycky jakoby papírovou páskou, takže opravdu jdou jakoby do detailu, to se mi samozřejmě velmi líbí. Často taky zmiňuji, když ten pivovar získá nějaký zajímavý ocenění, tak v tomhle případě za jejich Barley Wine v roce 2017 na European Beer Star získal Blue Age zlatou medaili a na Beer Challenge 2017 v Barceloně získal ještě stříbrnou medaili za svoji Imperial IPA. Posuňme se k samotné recenzi. Co se týká designu, tak já musím říct, že mně se ten pivovar na jejich stránkách na Facebooku graficky prostě hrozně líbí. Je to barevný, je to jednoduchý, ale zároveň jako přitažlivý, není to tak úplně jako triviální, hrozně jako to na mě dobře působí, až na jednu výjimku. A to je prostě zrovna to pivo, které já jsem si koupil, protože já se musím přiznat, že mně se ten medvěd jako příšerně nelíbí. Jo. Ale to je samozřejmě otázka mýho vkusu. Jinak jako komplex musím uznat, že si na tom dávají hrozně záležet a moc se mi to líbí. Ještě bych ukázal tady, možná to nebude vidět, ale líbí se mi i ta zátka, jo, jak na ní je barevně, prostě minimalisticky vyvedený to jejich logo, skutečně jako klobouk dolů před tou péčí a malinký mínus v mých očích za konkrétně tohohle medvěda. Co se týká informativnosti, tak musím říct, že když už si dali tak pěkně záležet na tom grafickém designu, tak je škoda, že to info je skutečně úplně minimální. Tady by to skutečně jako chtělo ještě nějakou péči. My se tady dozvíme, že se jedná o IPA Air Bear, tady takový malinký logo, no a vzadu už jenom ABV 5,9 a oblíbený vodaječné slady, chmelové produkty, to je prostě špatně. No a co bych ještě k tomu podotknul, že když to pivo je takhle pěkně orosený, tak skutečně je poznat, že ta etiketa je prostě jiná, že je to takový jako jiný druh materiálu, už se to jako prosakuje, začíná to tmavnout, asi ten papír tam skutečně bude hrát nějakou jako daleko silnější roli. Konečně přichází chvíle, kdy to pivo nalijeme do sklenice, podíváme se, jak vypadá a zkusíme, jak chutná. Musím říct, že moc pěkně to tady zavonilo. Sice trošku zvláštně praženým sladem, ale uvidíme, jaký to má důvod. Barva nádherná, slunečná, do zlatava, moc pěkný. K samotné recenzi samozřejmě patří i test té barvy. Já bych řekl, že tady jsme někde na úrovni 12, což
vlastně je přesně ta barva, kterou by IPA mělo mít, čili naprosto v pořádku. Po těch úvodních testech a formalitách už se můžeme posunout k samotným mým dojmům. Já musím na začátek ještě říct dvě věci. Za prvý, ta IPA úplně nádherně voní. Nevím, kde se tam vzala ta praženost, kterou jsem cítil na začátku. Ta prostě nějak vyvanula, možná to byl jenom můj chybnej první dojem. Ale teď to je prostě přenesení do džungle. Cítím tropický plody, cítím citrusy. Mimochodem s tou džunglí oni právě jako dost operujou, jo? Říkají, že vždycky jako vítejte v džungli, nebo welcome to the jungle, což souvisí i s tou jejich barevností, takže rozhodně tohle to krásně připomíná. Na druhou stranu musím říct, že sice barva je podle mě úplně v pořádku, ale je trošičku škoda toho, že na začátku byla krásně stabilní pěna, která ale jako během 2 minut prostě opadla, teď je to takový slabší, ale tady k tomu pivnímu stylu to víceméně patří, takže asi v pořádku a už přestanu řečnit a pojďme to pivečko ochutnat. No na základě té vůně se přiznám, že jsem čekal možná malinko víc, ale pojďme si to rozebrat. Samozřejmě první dojem, který z toho piva máme, jako velmi výrazná, ale velmi příjemná hořkost. Těch 45 IBU si myslím, že tomu jako hodně sluší. Není to nic jako nečekaného, bombastického a to se týká i samotné té chuti jako v komplexu. Jo. Ono, když se toho piva napiju, tak opravdu cítím jakoby jenom tu hořkost. Jo. Ty citrusy a ty tropické plody, které tam jako jsou cítit, se dostávají prostě hrozně pozdě. Jo. Nejdřív se napijete, ta hořkost vám prostě profackuje patro, pak zapluje do hrdla a teďka, jako když čekáte na nádraží na zpožděný vlak, si říkáte, tak co bude? A najednou tak jako nesměle, že jo, s tím zpožděním se prostě dostaví nějaký asi grapefruit, dostaví se možná nějaká jakoby mandarinka, ale je to takový hodně jako vláčný a to bych si uměl představit, že by mohla být prostě trošku jako větší bomba hned na začátku. Na druhou stranu, když už ty citrusový tóny dorazej, sice jako nesmělé, tak je to pivo jako společně s velmi příjemným nasycením, jako velmi osvěžující a skutečně jako dobrý, jo. Ale je prostě hrozně jako dlouhý v té puse, já nevím, jak to jinak říct. Konec konců sám Brew Age vlastně uvádí, že bychom měli cítit lehké pivo se suchým tělem, tropickým ovocem a citrusovými tóny a svěžím závěrem. No, já musím říct, že když jsem to četl, tak mi nedošlo, že tu větu lze interpretovat taky tak, že prostě je to lehký pivo, je to prostě 13, že jo, má to suchý tělo, pořád suchý tělo, pak ještě trošku suchýho těla a na konci, na ten závěr, se skutečně dostane nějaká svěžest z těch citrusových plodů. Ale já nevím, jestli tohleto je úplně jako přesně ono, co by mě na té IPě tak jako bavilo, jo. Mě spíš baví ten okamžitý jako šok z té změti různých chutí, jak se ta hořkost běžně jako střídá právě s těma citrusama. Tady je ten prožitek jako na jednu stranu sice jako krásně definovatelný, ale jako opravdu zdlouhavý. Kromě toho, že je to pivo takový jako long vehicle, tak musím říct, že není úplně něčím jako ultra originálního. Já bych to asi přirovnal k malinko lepšímu Stoneu. A za to samozřejmě můžou i použitý chmely Cascade a Equinox, což není prostě nic, co bychom běžně z těch IP prostě necítili. Je to v rámci stylu samozřejmě v pořádku, ale prostě jako za rámeček si to nad pohovku rozhodně nedám. Možná, co mě na tom pivu asi nejvíc baví, a není to vlastně patrný díky té hořkosti hned na začátku, ani na druhý, třetí log, je vlastně taková jakoby anomálie v tom dlouhém průběhu. Jo. Prostě mezi tím, než se dostaví pomalu ty citrusy a tím, co vlastně odeznívá velmi pozvolna ta hořkost, tak přijde taková jakoby propadlinka v terénu, taková prostě jamka a v ní se nachází skutečně něco jako velmi nasládlýho. Možná to bylo to, co jsem já cítil při otevření té lahve, jakožto tu jakoby sladovost nebo až praženost. Ono to tam jenom tak jako špitné, jo, ale je to tam a to je možná něco, co teda bych si na tom pivu užil úplně nejvíc. Jo. Nebývá to úplně zvykem.
Ale možná jste si všimli, že ještě předtím, než jsem se dostal k samotnému hodnocení, tak vlastně to pivo už mám skoro celý vypitý. A tím chci jenom demonstrovat, že další jako velmi příjemnou stránkou toho piva je jeho, skoro bych řekl, jako úplně bezproblémová pitelnost. Přestože to pivo je jako relativně už výrazně hořký, tak rozhodně po něm nemáte žádný jako nepříjemnou v puse a máte chuť si ho dávat znova a znova, což je za mě jako velký plus. A co se týká pitelnosti, tak tady rozhodně zatím ze všech těch dílů jsme na té jako horní čtvrtině tabulky. Když je řeč o tabulce, tak samozřejmě nemůže už přijít na řadu nic jiného než závěrečné hodnocení. Co se týká vizuálního dojmu z piva, tak musím říct, že ten naprosto krásně splňuje prakticky všechny standardy. Kdybych měl maličkost vytknout, tak tu pěnu, která je nestabilní, a to já jsem zvyklý u té IPA, ale tady mě trošku vadilo, že ona jako budila ten dojem, že tam jako vydrží a byla krásně sněhobílá, nadejchaná a přesto bohužel spadla velmi rychle a zase v té sklenici to nevypadá zas tak nic moc jako přitažlivě. O samotné chuti jsem toho možná nevyplodil tentokrát zas tak tolik, jak jsme možná zvyklí u jiných piv. Ale to je prostě daný tím, že je to opravdu jako relativně obyčejný IPA, který je dobře uvařený, má velmi příjemnou pitelnost a rozhodně nikoho nesklame, to rozhodně ne. Já bych nemusel mít to pivo, já vím, je to nešikovnej termín, ale nemusel bych ho mít tak dlouhý. Prostě ten interval mezi tou hořkostí a tou ovocností je prostě lehce otravnej a z tohohle důvodu si nemyslím, že je to úplně ta nejlepší IPA, co jsem pil. Přesto ale uznávám, že je to osvěžující, příjemný a jako řemeslně velmi dobře zvládnutý pivo. Kdybych měl to pivo k něčemu přirovnat, tak úplně nejvíc ze všeho mi to připomíná ten americký Stone, ale tady jsme přeci jenom na malinkou jako originálnější příčce, protože já jsem tady za první mluvil o designu, taky jsem vyzdvihnul tu jamku mezi těma dvěma charakteristikama, která z toho přeci jenom dělá něco trošičku zábavnějšího. A myslím si, že bude fér, když budu chtít ocenit tu originalitu, dát tomu pivu vlastně podobnou známku jako Václavově Kulajdě, na který jsem taky tu originalitu vyzdvihnul. A to znamená, že podle mě tahle IPA si zaslouží velmi příjemnou a doporučující známku 8,5 z 12. V dalším dílu vinného pivního nebíčka jsme se teda podívali na rakouský pivovar Brew Age, který bych rozhodně jako nedoporučoval popisovat slovy jako not good, not terrible, lepší, průměr, nic takového. Je to samozřejmě relativně nadprůměrný pivečko, rozhodně ho doporučuji, jenom prostě v té konkurenci VPNK byly i daleko silnější kusy. Já vám moc děkuju za pozornost, těším se zase za týden na setkání u nějakého dobrýho piva a pro teď se mějte pěkně a přeju příjemný život. Ahoj.